Chips. To je tvůj dědeček, Tajčes. To je ten z Ameriky. Ten jedinečný. Splním ti tvoje velký narozeninový přání. Dostanu štěňátko. Teď je čas na dárek od dědečka. Tady je tvůj dárek. Tohle je ten nejkrásnější dárek, jaký jsem kdy v životě dostala. Tohle je kvík. To snad nemyslíš vážně. Prosím. Dobře, ale budeme mít pravidla. Pravidlo první. Kvík nesmí chodit do domu. Ne. Okamžitě ho ne. Pravidlo druhé. Kvík nesmí chodit do zeleninové zahrádky. Kvík, a pravidlo třetí, kvík může kakat pouze do kočičího záchodku. Aha, tohle se už nesmí opakovat. Ty myslíš pořád jenom na sebe. Vítejte do soutěže o titul klobáskového krále. Kdo by dával malá roztomilá prasátka do klobásek? No, že by možná nějaký řezník. Že kdyby se kvík naučil pořádně poslouchat, tak už by žádný tvoje pravidlo nikdy neporušil. Jak jenom tohle prasátko něco naučí? Vítám vás na dnešní závěrečné zkoušce. Ty jsi šikulka. Já. Muset vrátit na farmu. A to opravdu nechci, protože tě mám moc ráda. Kvík! Můžeme to ještě jednou zkusit, prosím? Ne, nezlob se.